Děkuji za uvedení a za to, že tu bylo představeno v podstatě to, co se snažím tím příspěvkem říct. To znamená představit si, přiblížit, co vlastně všechno obnáší mediální a informační gramotnost podle nějakých vymezení a hlavně, abychom se zamysleli nad tím, jestli tady o tom můžeme mluvit, že jsme někdy dosáhli mediální informační gramotnosti, nebo jestli je to jenom nějaká vize, ke které bychom se stále měli snažit směřovat nejenom my, ale i tím, v jaké jsme pozici, tak se snažit směřovat i uživatele a lidi, se kterými pracujeme a kterým se snažíme tady v těch oblastech pomoci. Když se podíváme na definice informační gramotnosti, které jsou zavedené, protože to je to, z čeho vychází naše konference a také z čeho vychází to prostředí, ve kterém se většina z vás pohybuje, tak v těch definicích už od těch 80. let můžete vidět, že se objevují tři takové zásadní oblasti. Po uvědomění si toho, že vůbec něco potřebuji, je to nalezení informací z hodnotou a jejich využití, případně komunikace. Máte to barevně odlišeno, abyste viděli, že vlastně tady ty oblasti tam se pořád opakují, že skutečně je to už od těch 80. let, přičemž ta definice UNESCO k tomu ještě přidává nějakou organizaci informací. Když se podíváme tady na ty definice, tak můžeme vidět, že to je opravdu velmi komplexní oblast, kterou je nutné řešit. Když se zamyslíme nad tím, jak to vlastně vypadá v praxi, můžete se sami popřemýšlet, jestli to jsou všechny oblasti, které pokrýváte rovnocenně, ve kterých probíhá tady to vzdělávání. Když se podíváme na starší výzkum IVIGu, to znamená nějakých lekcí, které probíhají ve veřejných vysokých školách, knihovnách, tak opět tam máte podobnými barvami znázorněné, jaké jsou tematické okruhy toho, co ty knihovny řeší. Když se na to podíváte, tak výrazně převažuje to, že knihovny se zaměřují na tu oblast přístupu, na vyhledávání informací v různých prostředích, jak se hledá, co se hledá. Pokud jde o hodnocení, tak jsem se snažila najít tam aspoň něco, tak teoreticky bychom k tomu mohli přiřadit citační rejstříky, které nějakým způsobem navazují na hodnocení odborných textů, odborných zdrojů. A když se podíváte na to červené, to znamená oblast tvorby a komunikace informací, tak kromě psaní odborných textů obecně, tam je především práce s citacemi, ale nějaké další oblasti tam úplně zahrnuté nejsou. Takže toto je to, co i potvrzoval náš loňský výzkum, že knihovny skutečně velmi inklinují jenom k té první fázi a ty další oblasti hodnocení a tvorby informací jsou zastoupené výrazně méně v tom, co knihovny nabízí. Nicméně současná společnost už není taková, jako byla před 20 lety, kdy byl ten problém právě v tom přístupu k informacím, dokázat je najít. Dnes těch informací je víc, než člověk je schopný vstřebat a je to právě o tom vybrat si z nich efektivně ty, které jsou potřeba, ty, které jsou vhodné, takže ta oblast hodnocení a v podstatě, když se podíváte okolo sebe, podíváte se na velmi malé děti až po seniory, tak většina z nich tvoří informace a nějakým způsobem je sdílí. Už jen když se podíváme na statistiku, kolik lidí využívá Facebook, o čem jiném to je, než o tom, že tam člověk vytvoří informace a sdílí je. Takže ta společnost tu tvorbu informací už dnes má v sobě, ale o tom, aby jim někdo pomohl, aby přemýšleli nad tím, jak ty informace tvořit, na co si dát pozor, kde tam můžou vzniknout problémy, jak to dělat efektivně, jak nastavit třeba, aby to sdílení bylo skutečně s těmi, kdo ty informace využijí, tak v tomhle by jim mohly právě pomoci knihovny a knihovnám v tom nějakém koncepčnějším pochopení a uchopení toho tématu může pomoci i tady ten standard mediální a informační gramotnosti, protože je popsán velmi podrobně
řada knihoven i v zahraničí už ho aplikuje, takže je možné vycházet z obrovského množství dokumentů, ale také ze různých publikací, které sdílí zkušenosti s tím, co se osvědčilo, anebo naopak, kde byly problémy. Už jsem říkala v té své úvodní přednášce, že to téma informační gramotnosti je hodně spojeno s technologiemi. Je to asi věc, o které nemusíme nějak moc diskutovat. Přesto knihovny a často i školy dost přistupují kriticky k tomu, jak třeba pracovat s dětmi, ale i s dospělými v té oblasti technologií, protože už jsou tak rozšířené, že vlastně nemá smysl to řešit. Podle mě to úplně není pravda, protože když se podíváme a jdeme do hloubky toho, jak lidé ty technologie využívají, tak tam můžeme najít řadu problémů. Od toho, že vyhledávají neefektivně, až po to, že třeba sdílí na Facebooku ty příspěvky s porušováním autorských práv, protože tam prostě něco nakopí a neuvedou zdroj. Školy ani knihovny technologie obecně neodmítají. Už když se podíváme do toho, jak moc knihovnám usnadňuje automatizovaný knihovní systém jejich práci, to, že knihovny podle knihovního zákona musí umožňovat přístup veřejnosti k internetu, ty technologie tam jsou. Takže si myslím, že by se to mělo promítnout i právě do toho, v čem knihovny podporují svoje uživatele a měly by ty lekce být spojené s těmi technologiemi také dostatečně silně. Když tedy přejdeme k tomu, co ten standard mediální informační gramotnosti říká, tak on se hodně zaměřuje na spojení informační, komunikační, digitální gramotnosti, v rámci které ta mediální je také velmi silně akcentovaná v té úrovni kritického přístupu k informacím, který je dnes potřeba. Když se podíváte opět, tentokrát ne barevně, ale tučně zvýrazněné to, co v tom standardu je, co vlastně je ta mediální a informační gramotnost, tak uvidíte, že tam se objevují úplně stejné oblasti, jako byly v těch definicích, které jsem vám ukazovala na začátku. Opět je tam nějaké vyhledávání informací, opět je tam to hodnocení, opět je tam ta tvorba a sdílení informací. Jenom to, co je tam navíc, tak je akcentováno to, že se pracuje s různými formáty. Hodně se akcentuje třeba práce s videem a s dalšími možnostmi, s grafikou, které tady do těch věcí také patří, neomezovat se prostě jenom na ty textové dokumenty. Kritický přístup k těm informacím, etický, právně korektní a především efektivní, a to všechno s tím, že je to využitelné nejenom pro oblast profesního života, to znamená, když třeba jste z akademické knihovny, takže není nutné se omezovat na to, že to využijí vaši uživatelé v rámci třeba tvorby nějaké odborné práce, ale že v podstatě ty stejné kompetence se jim budou hodit i v osobním životě, nebo pokud budou chtít participovat ve společnosti, protože i když se podíváme třeba na to, jak dnes fungují místní komunity, které se nějak sdružují, organizují, pořádají třeba nějaké společenské akce, ať už to jsou matky na mateřské, které se nějak sdružují, tak hodně to dělají opět v tom elektronickém nebo v informačním prostředí a využívají těch možností a pořád jim v tom pomohou v podstatě ty stejné kompetence, aby tady ty věci fungovaly lépe. Ten standard, jak jsem říkala, je velmi podrobný, je rozdělený na ty tři oblasti přístupu, evaluace a tvorby informací, v rámci kterých je 12 kompetencí a 113 kritérií výkonu, což jsou v podstatě nějaké tematické okruhy. Takže vidíte, že skutečně je řada témat, které ty knihovny mohou vzít jako inspiraci, mohou zvážit, jestli pro ně jsou zajímavé a rozšířit třeba tu svou nabídku vzdělávacích lekcí. Pokud využijí toho, že skutečně pokryjí komplexněji tady ten program, tak podporují nejenom to, aby lidé kriticky fungovali s informacemi na různých úrovních, ale aby také posouvali společnost, aby se podpořila demokracie ve společnosti, aby se podpořilo celoživotní vzdělávání, sebeřízené učení. Toto všechno jsou ty ideje, které stojí za tím standardem a které tam jsou velmi zdůrazňované. Jak jsem říkala, ten standard je rozdělený na řadu částí právě pro nějaké lepší uchopení a proto, aby se ukázalo, že všechny ty jeho složky je nutné řešit, protože když se něco vynechá, tak ten krok prostě chybí. My si ty jednotlivé složky krátce rozebereme právě, abych vám ukázala, co v rámci toho je možné v těch lekcích v knihovnách řešit, nebo nejenom v knihovnách, ale i ve spolupráci s dalšími institucemi, ve školách a podobně. Když začneme od začátku, tak
Jak jsem říkala, navazuje to na ty věci, které znáte. Začíná to od toho vůbec si říct, co potřebuji, formulovat svou informační potřebu a přemýšlet nad tím, že nepotřebuji se omezovat na jeden zdroj, že znám jenom knihovnu a hledám jenom v knihovně, nebo znám jenom Google a využívám jenom Google. Ale právě uvědomit si, že tady tu mou potřebu může podpořit řada různých zdrojů a uvědomit si ty možnosti, jaké v jednotlivých zdrojích jsou a v návaznosti na to si říct, že ve chvíli, kdy potřebuji hledat odborné texty na to stejné téma a když potřebuji jenom odpovědět na nějakou jednoduchou otázku, protože jsem si přečetla slovo, kterému nerozumím, tak můžu prostě využít úplně odlišný zdroj. Pořád mám to stejné téma, pořád se snažím vyhledávat informace, ale pracuji s tím tématem úplně jinak. Tady při tom definování potřeby ten standard zdůrazňuje to, že člověk na to není sám, že dnešní společnost je velmi propojená, což právě podporují technologie a je možné využívat různé lidi, organizace pro formulaci té potřeby. Můžu se zeptat svých učitelů, můžu využít různé sociální sítě a komunit, které se tady nachází, aby mi pomohly definovat to, co vlastně chci najít, to, co chci využít. Když už vím, co tedy chci, tak druhým krokem je vyhledávání a lokace informací, kam patří různé vyhledávací strategie, které už knihovny řeší, ale také právě to, že jsou využité různé zdroje informací, ať už tradiční nebo elektronické, abych našla, kde tedy získám přístup k té informaci, kterou chci. Je tam i zařazení role metadat, což je možná složitě opsané to, co vlastně opět je v knihovnách běžné, když se na to podíváte, už jenom když učíte někoho hledat v katalogu, tak v podstatě jim vysvětlujete, k čemu jsou metadata, proč se dá třeba přepnout na vyhledávání z konkrétních polí nebo při vyhledávání v databázích, je to v podstatě totéž a že to může pomoci rychlejšímu přístupu k těm informacím, o které stojím. A po vyhledávání se snažím ty informace získat, protože když se podíváte třeba na různé bibliografické databáze, tak jenom zjistíte, že ta informace existuje, ale úplně se k ní nedostanete. Takže proto navazuje ten krok získání té samotné informace. Patří sem třeba zvažování toho, co mě to stojí, co mi to naopak přinese, ať už z hlediska nějakého finančního, ale třeba i z hlediska etického. Jestli doopravdy si chci stáhnout tu knížku z Uložto, když vím, že to tam není úplně eticky korektní, tak jak by mohlo být. Takže toto všechno vlastně sem patří a jde o diskuzi tady těch témat, jaká je cena, jaký je přínos. S tím souvisí už i dodržování právě těch regulací různých právních, etických a uvědomění si toho, proč je omezován přístup k některým informacím, co znamenají různé licence, proč knihovna má určitá omezení toho, co nabízí, proč nemůže třeba jednoduše naskenovat knížku a poslat vám ji domů, abyste ji mohli využít, že prostě nějaké limity tady jsou, proč jsou a že i když se ta knihovna třeba by ráda vyšla vstříc uživatelům, tak ne vždycky úplně může, i když chce. Čtvrtá kompetence získání a dočasné uchování informace s použitím různých nástrojů. Je to o tom vlastně vybrat si, třeba když Google přednese seznam výsledků na nějaký dotaz, tak vybrat si z nich ne první 3-4, ale podle toho, co je nejblíž právě té mé informační potřebě. Pokud budete chtít řešit jinak tady ty věci, můžete využít různé možnosti, můžete využít, velmi se třeba osvědčilo v zahraničí, při definování potřeby, ale i při práci a učení, co jsou klíčová slova, využívat různých tech-cloudů, myšlenkových map a různých kreativních technik, které tady v tom pomohou. Patří sem témata, která už jsou tradičně v knihovnách, oblast vyhledávačů, různých knihovnických služeb, databází, ale nejenom těch odborných, ale i třeba toho, co je blízké uživatelům, jak vyhledat to, co je potřeba přes Google Scholar. I to jsou věci, které sem patří a které určitě knihovny mohou a měly by zahrnovat.
Když už přestoupíme od toho přístupu k hodnocení informací, tak abychom mohli vlastně ty informace hodnotit, musíme vědět, jak fungují různí zprostředkovatelé informací, média, pochopit toho, jaký je životní cyklus informace třeba v médiích, jak vzniká zpráva, která potom je odvysílána ve zpravodajství v televizi. Protože toto všechno vlastně ovlivňuje kvalitu té informace. Uvědomění si, že když ta zpráva musí vzniknout během půl hodiny, tak těžko se bude složitě ověřovat z různých zdrojů, protože to prostě není reálné. Takže když člověk rozumí tomu, jak ta média fungují, může lépe ty věci hodnotit. Potom ten standard definuje i různá kritéria, podle kterých je vhodné zdroje hodnotit, vybrat si z nich myšlenek, interpretovat ty věci a spojovat informace z různých zdrojů. Na což navazuje i ten 7. bod, který už je hodně o práci s tím obsahem. O tom zvažovat, jestli ten argument je kvalitní, jestli skutečně je důvěryhodný, takže už nejde třeba jenom o to podívat se, jestli je to zastaralé nebo ne, ale jak se pracuje s tím samotným obsahem, prověřovat si autora informací, ale i třeba zprostředkovatele. Máme tady paralelně běžící workshop o predátorských časopisech, což je právě ta oblast, která tady do toho spadá, do toho hodnocení těch samotných zdrojů. 8. bod, syntéza organizace shromážděných informací, je o tom vybrat si, udělat si poznámky efektivně, abych se potom v tom vyznala, uložit si ty věci, indexovat si je, abych vlastně, když potom to tvořím, abych se vyznala v tom, co jsem si z těch zdrojů vybrala. Opět tu máme nějaké pomůcky, se kterými se dá pracovat. Existuje obrovské množství různých testů, které pomáhají, že určují kritéria, kterými se hodnotí různé zdroje, ať už jsou to obecné testy jako CRAB nebo CARS, nebo testy, které jsou zaměřené na konkrétní typ informačního zdroje, jako třeba smell test pro mass media. Patří sem už zmiňované predátorské časopisy a různé databáze, které s tím souvisí. Patří sem i ty citační rejstříky, případně různé občanské iniciativy, které se snaží upozorňovat na možnost zkreslení informací a na to, jak k ním právě přistupovat kriticky. Tady právě demagog.cz, to bude také představen dnes v rámci jedné z přednášek, respektive na workshopu, kde si budete moct vyzkoušet, jak oni pracují a jak učí pracovat při hodnocení informací. Už se blížíme k závěru, už jsme v rámci třetí komponenty tvorby. Když už tady mám zorganizované svoje výpisky, už mám načerpáno z toho, co jsem vyhledala, tak první krok je vytvořit vlastní produkt v různých formátech, vytvořit video, vytvořit text, vytvořit grafiku, které obohatí i třeba ty textové dokumenty. Používat opět ty věci eticky, to znamená vyhýbat se nějakému plagiátorství, citovat vhodně, použít různé standardy, jak třeba má být strukturovaný odborný článek a podobně. Když už ten produkt mám vytvořený, 10. krok je samotné sdílení, komunikace, oblast publikování, ale třeba i právě toho psaní příspěvku na Facebook, které už jsem zmiňovala, s dodržováním různých etických, právních norem, využití vhodného média se zvažováním toho, pro koho tady ta informace, kterou jsem vytvořila, může být přínosná, že ne vždycky je ideální oslovit co nejvíce lidí, ale zacílit tu informaci, kterou jsem vytvořila právě na ty, ke kterým by měla směřovat. Další bod, co sem patří z té oblasti komunikace, je oblast informační bezpečnosti, ať už na úrovni ochrany vlastní práce, vlastních autorských děl, nebo oblast soukromí, ale i dalších práv. A poslední dva body, které tady jsou, tak hodně směřují k podpoře demokratické společnosti, uvědomovat si právě možnost, že každý se může dnes zapojit do toho, jak ta společnost funguje, že technologie podporují možnost aktivního občanství a využívat právě tady těch možností, které dnes jsou, a že každý může změnit to, jak ta společnost vlastně funguje.
Aby se potom zhodnotil celý ten proces práce s informacemi, ale i toho, jak fungují nejenom informace, které vytvářím já, ale i třeba, které vytváří a sdílí někdo jiný, tak poslední bod se zaměřuje právě na monitoring toho, co to tedy mění, co to ovlivňuje. Že ve chvíli, kdy máme plné zpravodajství informací o tom, co dělají uprchlíci, tak právě k tomu směřuje také tady ten monitoring a posouzení do toho, jaký to má dopad na celou společnost, nejenom na jednotlivce, ale jak to mění celou společnost. I tady mám nějaké tipy na to, jaká témata je možné v té oblasti tvorby řešit, ať už jde o sdílení cizích myšlenek, že vytvořím vlastně koláž, výběr toho, co je vhodné pomocí třeba různých záložkovacích nástrojů, nebo vytvořím vlastní dílo, které potom sdílím, můžu využít různé publikační služby, které opět budou představené zítra. Můžu využít antiplagiátorské systémy právě pro pohlídání si toho, že je to právně korektní, že jsem třeba nezapomněla někde označit citaci. V oblasti těch posledních dvou kompetencí, jak jsem říkala, ty možnosti aktivního občanství jsou dnes velmi rozšířené, takže je možné představit právě to, jak je možné zapojit se do toho, co se dá změnit ve společnosti. Patří sem interakce s dalšími autory, různé typy sociálních sítí odborných a v té oblasti monitoringu je důležité si říct, co vlastně chci monitorovat a i proto nabízí se řada služeb, které tady to podporují. Standard, kromě toho, že tedy vymezuje, co všechno by se mělo řešit, tak vymezuje také různé úrovně, protože některá témata jsou složitější než jiná a je důležité někde začít a postupně ty věci rozšiřovat. Takže nabízí i tři tady ty úrovně pokročilosti, kde definuje, u čeho začít a kam potom ty věci rozšiřovat, co je vlastně ten největší základ a co už jsou potom ty složitější informace. Když už tedy víme, co všechno by knihovny měly řešit, tak se také můžeme podívat na to, jak se to promítá do společnosti. Když se podíváte na různé výzkumy, ať už dětí nebo dospělých, tak i když jsem zmiňovala hodně ty technologie, tak ta oblast digitální gramotnosti se v těch výzkumech ukazuje jako ne úplně špatná, ale to, kde jsou ty větší problémy, jsou právě v té gramotnosti informační, která by na to měla navazovat, ať už u těch dětí nebo dospělých, protože až ta informační gramotnost umožňuje využít ty věci, které současná společnost nabízí. Pokud by vám nestačilo tematické vymezení, ale chtěli byste se podívat a inspirovat i ve výukových aktivitách, UNESCO vydalo dokument, který je tedy pro učitele, ale spíš pro vzdělávání učitelů, kteří by potom měli učit děti, hlavně na druhém stupni základních škol a středních školách, jak právě rozvíjet mediální informační gramotnost. Je to trošičku jinak nastavené než ty témata, která jsem tady řekla. Vždycky tam jsou ale specifikovány tematické oblasti, výukové cíle, pedagogické přístupy a vzdělávací aktivity. Máte tady vypsanou vlastně jednu z těch aktivit, která ukazuje právě silné spojení s knihovnami. A většina tady těch aktivit je využitelná nejen pro vzdělávání učitelů, ale i pro vzdělávání žáků u těch základních škol třeba s nějakým drobným zjednodušením. Tak to byl představený ten standard toho, co si můžete z něj vzít jako inspirace. Máte tady rozsáhlý seznam zdrojů, který můžete využít, kde jsou vlastně odkazy na ty věci a mou prezentaci minimálně, ještě nejsem domluvená s ostatními přednášejícími, budete mít k dispozici na webu konference, kde budou i záznamy z většiny přednášek. Já vím, že přetahuju. Děkuji za pozornost. Dobré dopoledne. Děkuji za pozvání. Jsem rád, potěšen, poctěn, že tady můžu vystoupit. Jsem teda nečekal, že začnete jako tou výchovou. Mně se zvolená terminologie mediální výchova, tak jak byla před lety vybrána, mi se prostě nezdá. Jako já se slovu výchová, my, když říkám já, tak jako celý vzdělávací program Jeden svět na školách se spojení mediální výchova vyhýbáme, protože máme pocit, že slovo výchova vnímají zejména mladí lidé jako tak, že jim někdo říká tohle dělej, tohle nedělej, na tohle se koukej, tohle čti, tohle poslouchej a naopak
tohle ne. A přijde daleko vhodnější užití nebo spojení mediální vzdělávání. Tolik úvodem. Já bych tady rád v krátkosti odprezentoval nedávný výzkum, který jsme dělali společně s agenturou Median. A ten se týkal zjišťování stavu výuky mediální výchovy na středních školách. V podstatě jsme se snažili vyptat ředitelů vyučujících, jakým způsobem oni přistupují k mediální výchově. Já než začnu prezentovat ty jednotlivé nebo pár těch hlavních výstupů, tak bych jenom v krátkosti připomněl, jakým způsobem je ta mediální výchova zahrnutá ve vzdělávacích dokumentech. Vůbec nemám, neočekávám, že byste tohle to všechno četli. Já jsem to tam nechal sváně takhle dlouho, abychom si uvědomili, že tam je poměrně obsáhlý, obecný, široký popis toho, co by mělo to průřezové téma mediální výchovy zahrnovat. Pro základní vzdělávání mě zajímalo, že tam je tak jako hezky popsáno, že se to týká dvou oblastí, jak těch vědomostí, dovedností, nějakých schopností, a zároveň, že se týká mediální výchovy, nebo že směřuje ke kultivování nebo stavání nějakých postojů a hodnot. Tohle to se týká, nebo tohle to, co vidíte, to se týká rámcových vzdělávacích programů pro základoškolské vzdělávání s nějakou obměnou je obsaženo v průřezovém tématu, nebo ten text je obsažen v průřezovém tématu pro gymnázia, mediální výchova pro gymnázia. Tam dole je červeně, já to nebudu číst, ale když tak si přečtěte definice, co nebo jak chápali ti, co připravovali popis toho průřezového tématu mediální výchova, jak oni chápou mediální gramotnost. Jsme u gymnázií, opět dvě základní oblasti, nějaká oblast vědomostní, nějaká oblast dovedností. Takže. A pamatovali autoři i na střední odborné vzdělávání, tam vzniklo strašně moc, tam si víte, strašně moc různých rámcových vzdělávacích programů podle jednotlivých oborů. Úplně namátkou jsem vybral rámcový vzdělávací program pro strojírenské práce a i v tomhle tom rámcovém vzdělávacím programu jsou přítomna masová média plus realizace mediální výchovy. Pro zajímavost, 30. května 2016 Rada Evropy přijala takové obsáhlou strategii, řekněme, pro rozvoj mediální gramotnosti, kritického myšlení, prostřednictvím vzdělávání a odborné přípravy. Tam jsem zase vybral definici mediální gramotnosti z pohledu Rady Evropské unie. Pojďme na ten zmiňovaný výzkum, jinak já budu tady promítat z toho výzkumu jenom pár slajdů, celý výzkum je volně k dispozici na webových stránkách jsns.cz, já skutečně jsem vybral jenom pár slajdů s ohledem na omezený čas. Tak, k výzkumu. Výzkum proběhl v lednu, v únoru letošního roku, tak je opravdu čerstvý a ukázalo se, že to je vlastně první výzkum, kam jsme dohlédli prý něco v roce 2012, ale v posledních pěti letech jsme nenašli žádný výzkum, který by zjišťoval, jakým způsobem probíhá mediální výchova nebo výuka mediální výchovy na středních školách. Důležité zmínit, ptali jsme se na to, jakým způsobem probíhá výuka. Neptali jsme se a nezjišťovali jsme její výsledky. Neskoumali jsme mediální gramotnost, negramotnost studentů, respektive žáků. Je to skutečně jenom o tom, jak výuka probíhá. Ten vzorek byl reprezentativní ve dvou kategoriích nebo kritériích, jednak podle typu škol, kdy byl zohledněn, nebo ten vzorek byl namíchán tak, aby byl zastoupen jak gymnázia, střední odborné školy i odborná učiliště. A druhé reprezentativní kritérium bylo na základě
na základě regionality, jakože byly zastoupeny rovnoměrně všechny regiony České republiky. Tak asi to první, co člověka napadá, jako taková asi nejzásadnější nebo velmi důležitá otázka, kolik času je věnováno tématu mediální výchovy za celé středoškolské studium. Ta otázka zněla, kolik času během celé středoškolské docházky se vaši studenti v průměru zabývají tématy mediální výchovy. Nadpoloviční většina škol odpovídá, že je to méně jak 10 hodin za to čtyřleté studium, s tím, že nás autoři z mediánu, autoři výzkumu upozorňovali, že je s ohledem na zvolenou metodu výzkumu je v podstatě jisté, že ta čísla jsou ještě nadhodnocená, protože byly dotazováni ředitelé, byly dotazováni zástupci, respektive pedagogové, kteří tu výchovu realizují na té škole, a taková přirozenost trošku nadhodnotit to, jak probíhá, nebo kolik času jí věnují, už i proto, že měli možná někteří z nich pocit, že to skutečně dostatečné není. Co pak uvidíme na všech těch slajdech ostatních, velký místy až propacný rozdíl mezi tím, jak vypadá mediální výchova na gymnáziích a potom na středních odborných školách a středních odborných učilištích. Co také bylo poměrně alarmující, že v České republice navzdory tomu, co jsem na začátku ukazoval, že vlastně to průřezové téma je přítomno na všech typech škol, tak jsou střední školy, kde se mediální výchova nevyučuje vůbec. Co nás zaujalo, čeho jsme se tak trošku obávali, a tenhle ten výzkum to potvrdil, otázka zněla, zúčastnil se vyučující, kteří se, no, ti vyučující, kteří se věnují mediální výchově nějakého kurzu, semináře nebo školení, které se tohoto tématu týká, a vidíme, že 65% pedagogů nikdy nebyli na žádném workshopu, semináři, tréninku. A opět v případě středních odborných učilišť jsou to 3/4 vyučujících, to znamená ti, kteří, a v reálu to vypadá velmi často tak, že ředitel, respektive ředitelka školy v podstatě rozhodne na základě toho, jak ten, který pedagog třeba má, je vytížen, tak jako rozhodne ty, vy budete vyučovat mediální výchovu, ten pedagog se s tím nějakým způsobem musí vypořádat, a přitom většina z nich nebyla nikdy na nějakém semináři, školení, které by mohly pomoct se toho uchopit, řekněme třeba lépe, nějak odborně připravit. Tak, další dotaz měl, jaké materiály využíváte pro mediální výchovu. Já to teďka nechám, abyste se tím mohli tomu zorientovat. 88% pedagogů si připravuje materiály, si připravují materiály sami, s tím, že drtivá většina z nich nebyla nikdy na žádném školení. A otázka tedy zní, jak si je připravují, z čeho vychází, podle jakých kritérií vybírají témata pro výuku a tak dále. A také jsme se dotazovali těch, tam je nějakých 47% na gymnáziích, 31% celkem, 24% na středních odborných školách, středních odborných učilištích, říkají, že využívají nějaké didaktické příručky. Tak jsme se ptali, jaké materiály to jsou. Mohli bychom být potěšeni tím, že jeden ze dvou nejčastěji jmenovaných materiálů je naše sada Být v obraze. Druhá sada byla, to dělal pan profesor Jirák s Markem Míčenkou, Rozumět médiím. Blbé je, že tyhle ty materiály vznikly v roce 2006. No, to je včetně toho našeho Být v obraze. Vznikly v době, kdy Facebook, respektive sociální sítě, asi ještě možná někdo začínal, ale pokud se nepletu, tak ještě ani neexistovaly. Další, tak to byl dotaz na materiály.
Tak je tady dotaz, jakým způsobem se u vás na škole mediální výchova vyučuje? 3/4 vyučujících mediální výchově si nastavuje ten obsah, to, jak budou ty hodiny, těch málo hodin, které mediální výchově věnují, tak se o tom rozhoduje v podstatě individuálně. Ředitelé škol otevřeně říkají, že jako netuší. A polovina škol žádným způsobem nevyhodnocuje, jestli došlo k naplnění těch cílů mediální výchovy. Zároveň Česká školní inspekce, která by měla dbát na to, že jsou naplňovány ty závazné vzdělávací projekty, tak k mediální výchově, pokud já vím, pokud byste měli jinou informaci, jsem s ní, ale jsme nenarazili na žádnou zprávu České školní inspekce, že by někdy zkoumali stav výuky mediální výchovy na školách. Takže polovina škol v podstatě neřeší, je to tak, v podstatě neřeší, jestli dochází k naplňování cílů mediální výchovy. Tak, ptali jsme se pedagogů, co oni považují za nejdůležitější témata, nebo co by měla podle nich mediální výchova obsahovat, které oblasti, které okruhy. Vidíte, že na prvním místě nebo nejčastěji uváděné fungování médií a jejich vliv na společnosti. Na druhém místě vyhodnocování informací, jejich kritická analýza a tak dále. Já to zase nechám chvilku svítit. Jinak, jak jsem říkal, skutečně tohle je to všechno a mnohem víc je k dispozici na portále sns.cz. Můžete si to stáhnout v PDF-ku celou tu zprávu o výzkumu mediánu. Tak, jak se mediální výchova učí? Asi vás nepřekvapí, nebo nás nepřekvapí, že už i proto, že to je průřezové téma, tak nejčastěji průřezově ve více předmětech. Nás docela překvapilo, těch 14%, to je to první číslo nahoře, že na 14% gymnázií mají povinný samostatný předmět mediální výchovy. Mysleli, že to číslo bude podstatně nižší. Tam dole vidíte to, co jsem zmiňoval před chvílí, mediální výchovu nevyučujeme. 2% gymnázií, 7% středních odborných škol a středních odborných učilišť. Tak. Poslední slide týkající se výzkumu. Otázka zněla, má vaše škola zájem o nějakou podporu v mediální výchově? Tam nějaké možnosti, vyberte maximálně 3 možnosti. Jednoznačně vítězem se staly audiovizuální materiály ke konkrétním tématům. Následovala nějaká metodická příručka základů mediální výchovy, tištěné materiály ke konkrétním tématům a tak dále. Tolik k výzkumu. Já bych to možná ještě trošku zasadil do rámce, jakým způsobem přistupuje k mediální výchově ta relevantní instituce, respektive ty relevantní instituce, které mají tu kompetenci, mají tu zodpovědnost, mají tu pravomoc ovlivňovat to, co se na školách třeba na poli toho mediálního vzdělávání nebo mediální výchovy děje. V tomhle případě musím bohužel říct, že naše zkušenost je taková, že ministerstvo školství dlouhodobě nepovažuje mediální výchovu za něco důležitého. Koneckonců není to tak dávno, co paní ministryně na přímou otázku
co si myslí o mediální výchově, tak odpověděla, že ji nepovažuje za podstatnou, použila přímo tohle spojení a dál to rozváděla, že potřeba se naučit číst, psát, počítat a ten cizí jazyk. A to jsou ty podstatné dovednosti, znalosti, které by měla škola žákům dát. Pak se nelze divit, že ta výchova probíhá tak, jak probíhá. Se snažíme dlouhodobě nějakým způsobem s ministerstvem školství na tohle to téma komunikovat a bohužel se nám to moc nedaří, respektive nepřináší tahle naše snaha nějaké výsledky. Já jsem tady zkusil dát dohromady pár takových, řekněme, našich jako východisek toho, jak jeden svět na školách, potažmo jako Člověk v tísni, přistupuje k mediálnímu vzdělávání. Pár takových bodů, které nám připadají za důležité. To první je na místě, napsal jsem je na místě otevřeně pojmenovat, že běžné komunikační platformy dětí a studentů a vyučujících jsou diametrálně odlišné. Já velmi často slýchám od vyučujících, že mají prostě obavu vůbec otevřít to téma, protože si uvědomují, že jejich žáci a jejich studenti jsou, co se týká využívání moderních technologií, sociálních sítí a tak dále, úplně někde jinde a necítí se tím pádem jako komfortně, bojí se toho, že budou trapní, trapné a tak dále. Tak vždycky říkáme, pokud na začátku tohle připustíme, že to tak je, a ono to tak opravdu je, tak to neznamená, že nemůžete pak společně se žáky analyzovat nějaká mediální sdělení. To, že nevyužíváte sociální sítě, ještě neznamená, že nedokážete kriticky analyzovat na základě nějakých svých dlouhodobých zkušeností práce s informacemi. A je to daleko lepší, než se tvářit, jako že jsem znalec a trošku si tak jako něco předtím přečíst. S tím souvisí druhá věc, pedagogové prostě nejsou připraveni a nechtí, a nehodnotím, jestli je to dobře nebo špatně, ale je to tak, ale nejsou připraveni na to, že by teďka nějak studovali do hloubky média. Snažíme se, aby materiály, které od nás k nim putují, nebo to, co mají k dispozici prostřednictvím toho našeho portálu, o kterém budu mluvit teďka po pauze, tak aby to bylo opravdu co nejpraktičtěji uchopitelné, aby zkrátka nemuseli, protože to neudělají stejně, aby se nemuseli před hodinou několik hodin připravovat. Já neříkám, že to je takhle dobře, nebo že to je ideální stav, ale je to reálný stav. Dal jsem tam další bod, cesta zákazů a mentorování je naprosto nevhodná. Ono teďka to možná vypadá jako úsměvně, ale já si pamatuju, že v tom roce 2007-2008 řada vyučujících nebo jako i odborníků mluvila o tom, že je potřeba poukázat na ty závadné zdroje, že je potřeba říct, jako co vhodné není, jak už jsem zmínil na začátku, nedívat se, neposlouchat. To samozřejmě nefunguje, fungovat nemůže, že mluvíme o náctiletých, tohle to je přesně to, co naopak vyvolá nechuť jako dál prostě kriticky zkoumat obsahy, protože slyší, jako tohle nesmím, tohle je jako zakázané. Tak další bod, moderní technologie, sociální sítě přináší snad pozitivní i negativní věci, strašení taky nefunguje. Je potřeba, jsme to přesvědčeni, že je potřeba vedle těch negativ, která jsou nemalá, tak poukázat i na pozitiva moderních technologií a sítí a hledat nebo umět se věnovat jak těm pozitivům, tak těch negativům. Mediální vzdělávání nesmíme spojovat s dezinformacemi, šíření falešných a nenávistných zpráv. To se, jako já říkám, že se to děje. Konec konců nám to je mnohdy i vytýkáno. My se tomu jako věnujeme hodně, protože to je to aktuální, jako asi se
asi se tady shodneme na tom, nebo víme, že Česká republika je skutečně vystavena nějakým masivním dezinformačním operacím řízeným z Kremlu. Píše o tom Bezpečnostní informační služba ve svých ročních nebo výročních zprávách každý rok. Je to obsaženo v nějakých dalších materiálech Bezpečnostní rady státu a tak dále a tak dále. Tak jako určitě je to jeden z tematických okruhů, kterému je potřeba se věnovat. Ale to není, jako tohle to není mediální vzdělávání jako jenom. Patří sem spousta dalších okruhů oblastí, reklamou počínaje a dalšími tematickými okruhy pokračují. Další jsem napsal, nepřispívejme k podporování názoru, že věřit se nedá vlastně ničemu. Tohle to slýcháme také velmi, velmi často. Slýcháme to často spíš od starší generace, ale já to slýchám na školách i od dětí, jak se v tom mám vyznat, jako všechno je prostě takhle. Nedá se věřit vlastně ničemu. Snažíme se nepřispívat tomu, aby takhle kriticky přistupovali vlastně k informacím, mediálním sdělením, jakože nic. A poslední mediální gramotnost je už se spjata se zodpovědným účastím, aktivní účastí na životě demokratické společnosti. To zkrátka tak je. V tu chvíli vzniká na ministerstvu školství původně, teď se to přesunulo k se ministra pro lidská práva, vzniká koncepce občanského vzdělávání a my doufáme a nějakým způsobem se snažíme i lobovat pro to, aby v té koncepci byla nějak výrazně zastoupena mediální výchova, respektive mediální vzdělávání. Úplně v krátkosti, co vám my nabízíme, co nabízí vzdělávací portál SNS.cz právě v souvislosti s mediálním vzděláváním, je tam k dispozici více jak 20 audiovizuálních lekcí, tam budu o tom mluvit po přestávce, k různým tématům, takže opět není tam jenom ta současná propaganda, ale jako, jsou tam lekce týkající se reklamy, zábavy, sociálních sítí, zpravodajství, mediálního aktivismu. Pokud byste chtěli, můžete se přihlásit k odběru biletinu mediálního vzdělávání, který jsme začali nedávno vydávat. Obsahuje několik pravidelných rubrik, jsou tady vypsány analýzy, jako tam analyzujeme nějaká aktuální mediální sdělení podle nějaké naší metodické koncepce 5 klíčových otázek. Vždycky jsme zařazujeme jednu mediální lahůdku, typy do výuky, nějaké vhodné materiály, inspirace, příkladů dobrý praxe pedagogů, kteří mediální výchovu dělají na té které škole, doporučení nějakých novinek a představení. Postupně představujeme projekty jiných organizací, které se mediálnímu vzdělávání věnují. V současné době, co běží týdny mediálního vzdělávání. Poprvé doufám, že se nám podaří založit tradici týdnu mediálního vzdělávání. Probíhá to v podstatě jako jedna, která školy se mohou hlásit ještě teď na školách, v tomhle chvíli je asi 170, probíhají nějaké projekce filmů a hlavně debaty s novináři z různých médií, kteří představují to, jakým způsobem oni tu svoji novinářskou práci dělají. Tady je soupis toho, co ta která škola získá. Mimo jiné jsme vydali k tomu publikaci analýzy mediálních sdělení. Měla by tady být někde v předsálí pro vás připravena. Můžete si vzít. Obsahuje hodně příkladů analýzy konkrétních mediálních sdělení. Tak, čas se naplnil. V té publikaci je mimo jiné představena nějaká naše metodika 5 klíčových otázek, kterou se snažíme dlouhodobě prosazovat jako základ těch našich mediálně vzdělávacích aktivit. A já jsem to vypnul. Jo. Tak, tolik nakonec, ještě takhle jenom poklikám, máte tam k dispozici analýzy těchhle z těch různých mediálních sdělení a nějaké typy,
jak na internetu nenaletět. Dobrý den, já děkuji za předání slova. Já se jmenuji Michal Kaderka a jsem vyučující mediální výchovy na gymnáziu na Zatlance. Mimo jiné spolupracuji úzce se společností Eduin. A jinak jsem spoluzakladatelem Aliance pro otevřené vzdělávání a spoluautorem charty, podle které se ta aliance řídí. Já jsem byl pozván proto, abych něco řekl o tom, jak se snažím implementovat otevřené vzdělávání právě do mediální výchovy. Tady, co se týče mediální výchovy, tak si myslím, že tam je právě nejlepší prostor na propojení, protože mediální výchova sama o sobě není propojená nebo není založená pouze na, tak jak my to dnes vnímáme, že to je to čtení novin a odhalování nějakých dezinformací, tak dneska se to spíše skrývá pod něčím, co se nazývá informační gramotností. To znamená, že vedle toho čtení novin, tak tam je i vytváření multimediálního obsahu a dokonce používání těch krabiček a softwarů. Je tam vlastně tlačíte nebo nějakým způsobem provázíte ty děti těmi médii, aby média dokázali používat ke svému dalšímu vzdělávání v životě. To je základem mediální výchovy, ne tedy jenom pouze to čtení těch zpráv. Já jsem se rozhodl asi před 2 lety, jinak já jsem původním učitelem dějepisu a základu společenských věd. To jsem učil do roku 2007. V roce 2007 jsem odešel do biznesu a v roce 2010 se mi stejskalo po škole a rozhodl jsem se, že to budu mít jako hobby. A rozhodl jsem se, že se vrátím na gymnáziu a přemýšlel jsem, co budu vlastně učit a rozhodl jsem a ve hře byla teda dějepis a základy společenských věd a to jsem si říkal, to asi nebude úplně dobrý. A zkusil jsem nabídnout, protože jsem pracoval v médiích a s médií, tak jsem se rozhodl, že vyvinu vlastně koncept na mediální výchovu. Tehdy ten mediální výchova byla více založena na tom, jak se bránit různým reklamám a jak poznat placený článek a tak dále. Až nyní se vždycky se ta mediální výchova právě trošku vyvíjí podle toho, podle těch problémů, s kterými se společnost potkává. A já jsem se rozhodl v roce 2015, že budu implementovat otevřené vzdělávání do té své výuky a zkusím to udělat, protože jsem ve své podstatě neznal vůbec nikoho vedle sebe, kdo by se tím zabýval. Většina lidí, s kterými já se potkávám a zabývají se agendou otevřeného vzdělávání, tak jsou to jednoznačně akademici nebo lidi z neziskovek. Málo kdy potkávám někoho vyloženě z terénu, kdo by fakt jako měl tu zkušenost ze střední školy nebo základní školy. Jo, a já jsem se, abych se vrátil k tomu otevřenému vzdělávání, které jsem se rozhodl implementovat do své mediální výchovy a je to ve 4 úrovních. Je to Facebook, je to otevřenost našich exkurzí, které jsou do redakcí, potom všechny výstupy, které my děláme, tak jsou zveřejňovány a potom samozřejmě Twitter. A ta myšlenka té otevřenosti není jenom to, jak my vnímáme, já nevím, já se omlouvám, já jsem tady nebyl od začátku, jsem teď přiběhl a není to založený jenom na té tvorbě OER, otevřený vzdělávacích zdrojů, ale je to spíše filozofie nebo myšlenka, jak nějakým způsobem, když něco učíte, tak otevřít ten potenciál úplně co nejvíce lidem, bez ohledu na to, jestli oni jsou součástí té vaší kmenové třídy. A vy se vlastně snažíte jenom vyhledávat možnosti, jakým způsobem přes ty právní rámce, které jsou, jakože nemůžete pustit nikoho do školy, do své výuky a tak nějakým způsobem zapojit co nejvíce lidí. Co se týče Facebooku, tak Facebook se ukázal jako nejlepší nástroj na tohle. Je to, jak tomu vždycky, teda jsem vždycky učil už od roku 2010 přes Facebook, kdy jsem používal v té době tuhle sociální síť, protože jsem přišel na to, že děti přes Facebook reagují mnohem rychleji než přes e-mail. To už bylo v roce 2010. Jsem si udělal test, že jsem rozeslal e-mail, během 2 dnů mi přišla jedna odpověď, přes Facebook mi přišly odpovědi do 10 minut od všech. Takže v tu chvíli úplně jsme přestali komunikovat mezi sebou e-mailově a přestoupili jsme na Facebook. Mezitím se samozřejmě ten Facebook i trošku vyvíjela se i ta mediální výchova a ve své podstatě nyní to je jakási taková platforma, která má v dnešní době, se to teda snažím limitovat, asi kolem 70 lidí. Těch studentů, který já mám, to jsou teda z gymnázia na Zatlance, je jich tam 12, to znamená, že více lidí jsou právě mimo
tu moji kmenovou třídu a jsou to většinou novináři, jsou to lidi, kteří se zabývají mediální výchovou, jsou to lidi další učitelé a podstatou té výuky na tom Facebooku je, že vlastně všichni studenti se učí od sebe navzájem. To znamená, že veškeré výstupy, které oni mají, tak oni je musí sdílet. Sdílejí je přes sdílené dokumenty, takže oni vidí všechny ty komentáře, které já tam vkládám a dokonce některé ty komentáře můžou vkládat i oni. To znamená, nejenom do toho výstupu, do toho dokumentu, ale potom i v těch komentářích. Tady to vidíte přímo znázorněné, jak to vypadá v realitě. To znamená, že co tam ještě výrazného, tak tam dávám i grades, to znamená známky. To znamená, že i těm studentům vlastně zdůvodňuju, jaký oni dostávají známky během té vždycky na toho v pololetí nebo na konci druhého pololetí. Já když jsem tohle přednášel ve státech, tak byli z toho hrozně vyděšení a říkali, že to prostě není úplně reálný, legálně. Není prostě úplně možný, aby prostě někdo úplně cizí začal sledovat nějakou skupinu, kde ty děti vlastně vůbec neví, kdo to je, kde vlastně oni vlastně tam ukazují svoje fotografie, kde oni tam vlastně ukazují všechny své výstupy a dokonce tam probíhá i ta komunikace mezi mnou a jemi. Ona je někdy docela zajímavá, protože oni jsou občas samozřejmě bouří a tak dále, takže ono to je trošku i vtipné někdy. Ten důvod, proč se to vlastně podaří, proč ty studenti vlastně s tím souhlasili, já si vždycky dělám evaluace a vždycky se jich ptám, jestli jim to vadí nebo nevadí. Tak každý rok, teda ono to bylo taky, jenom dvakrát, ale každý rok se z té třídy přihlásil jenom jeden, že jim to vadí, ale vždycky se přihlásili až při té evaluaci. Jinak ten důvod, proč jim to tolik nevadí, tak primárně v tom, že jsou to všichni digital natives, oni jsou zvyklí sdílet, jim to za tolik nevadí. Druhá věc je v tom, že když jsem je přesvědčoval, jim to říkal na začátku, že to tak bude, oni věděli, do čeho jde. Volitelný seminář, takže v tom je byla trošku i moje síla, že v případě, pokud ty studenti s tím nesouhlasili, tak mohli ten seminář opustit a mohli se vybrat jiný. Ten důvod, proč oni vlastně na to přistoupili, čím jsem je teda přesvědčil, protože samozřejmě se na to úplně netvářili, že by je sledovali někdo cizí, tak je v tom, že je to vlastně kontrola pro ně, ochrana pro ně. Oni jsou vlastně chráněni, protože tím, že jsou tam ostatní učitelé, tím, že jsou tam novináři a jsou tam další lidé, tak oni vlastně sledují, jakým způsobem já jim komunikuju a to jak po odborné úrovni, to znamená, jakým způsobem já je posouvám v té odborné úrovni a v tom, co oni dělají a zároveň samozřejmě i v té metodice a didaktické části, jakým způsobem já se k ním chovám, jak odpovídám, jestli s nimi mám trpělivost, nemám a tak dále. A to byl ten důvod, proč oni na to teda přistoupili. Jak jsem říkal o těch evaluacích a podle těch evaluací, tak všichni ti lidé, já vždycky evaluuju obě dvě částky, to znamená ty studenty, kteří jsou součástí té skupiny a pak je ta druhá část, to znamená, to jsou ty čumilové, kteří se nějakým způsobem učí. A já jsem se jich ptal, vždycky se jich ptal, jaký mají důvod, proč do toho vstoupili, jaká je jejich motivace a co sledují, jestli se něco naučili. Tak podle té evaluace 85% lidí se něco naučilo. Učitelé třeba tvrdí, jestli se nezajímá mediální výchova, nezajímají je dokonce ani ty studenti, ale zajímá je to, jak já s těma studentama vlastně reaguju. Protože jak jsem říkal, někdy ty studenti mají samozřejmě nesouhlasí a tak dále, takže tam probíhá, je to taková trošku reality show pro ně. Novináři třeba zase tvrdí, že protože jsou to mladí lidé, tak novináři z něj, a mají novináři ví, že jsou tak trošku ve slepé uličce, protože noviny, náklady novin a tak dále jdou hrozně dolů, tak se snaží vymýšlet cesty, jak se spíš těm mladým lidem přiblížit, tak si z toho vybírají typy, o kterých mohou psát. Jenom tak pro zajímavost. V druhém pololetí si studenti měli napsat rozhovor s někým, s kým se chtějí sejít, s kým se vždycky chtěli sejít a neměli nikdy důvod mu napsat e-mail nebo zavolat. A třetina studentů se potkala s youtubery. Jo, což je vždycky, když někde potom sdělí mezi těmi médii, tak jsou z toho hrozně vyděšený, protože mají pocit, že youtuberům prostě nejsou schopni nikdy konkurovat. Ale to je jenom ten důvod, proč teda to sledují novináři. Byl tam jeden člověk, toho jsem teda neodhalil, který teda říká, že ho baví to jenom sledovat. Ale jinak z toho všichni mají nějaký důvod. Tam je důležité, že já vlastně u těch lidí, kteří se hlásí do té skupiny, tak je musím fakt jako prověřovat. Když se tam přihlásí jméno, pokud já tu jeho identitu nenajdu a toho projíždím, já nevím, insolvenčníma rejstříkama, úplně čímkoliv, abych zjistil, kdo to je, protože
pořád pro mě je nejdůležitější ochrana těch mých studentů. Takže tam nějakým způsobem to redikuju. Pokud já toho člověka prostě nedohledám, že fyzicky existuje, tak je prostě bez šance do té skupiny nějakým způsobem se začlenit. Jinak, co se týče lidí, většinou těch ostatních ve skupině, když my tak komunikujeme a sdělujeme některé nějaké procesy a tak dále, tak málo kdy se někdo zapojí. Je to velmi výjimečně, že by někdo mimo tu kmenovou třídu do toho vstoupil. Je tam obrovský respekt právě k té, k tomu, že ta interakce je mezi mnou a těmi studenty, což mi je teda konkrétně líto, protože třeba já, když ze studenty vymýšlím nějaký titulek, nějaký headline pro nějaký článek, tak já bych byl velmi rád, kdyby mi někdo z těch novinářů pomohl. A bohužel mi nikdo nikdy nepomůže. Další věc, která se vlastně celkem povedla, my máme většinou minulý rok jsme toho měli mnohem více, letos toho máme mnohem méně. Minulý rok jsme měli skoro ob týden nějakou exkurzi do redakcí, jsme v Praze, tak nám to ty možnosti umožňují. Navíc tím, že působíme v médiích, tak není to zase tak úplně komplikované se dohodnout na nějaký extra čas, třeba ve 7:45 ráno, což je pro většinu redakcí úplně zabíjící čas. Nyní ho to máme odpoledne, ale máme teda exkurze jenom jednou za měsíc a ty exkurze jsou otevřené všem. Nejdřív se nám tam hlásili, nebo přicházeli většinou přítelkyně nebo přítel některých z těch studentů nebo studentek, starší sourozenci nebo kamarádi, kteří studovali nějaké mediální studia. Nyní se to furt za ty dva roky, co už to takhle provádím, tak se to rozšiřuje a chodí mi tam teda i neznámí lidé. Zase opět, ale většinou jsou to lidi zase opět z nějakých fakult. Přichází tam, jsem domluven s jednou PR agenturou, kteří vlastně můj seminář spojili jako vzdělávání jejich juniorů, protože je to vlastně zdarma. A dostanou se vlastně jako přes PR, oni by se tam vlastně jako PR-esky nikdy nedostali do redakce, ale vlastně umožňuje jim to právě tenhle proces toho vzdělávání, tak to funguje. Jsou tam, často se mě tam objevují matky, kteří to většinou hlásejí, že tam třeba přijdou s dítětem, že se o to zajímají, že jsou na mateřské, na rodičovské dovolené a hledají nějakou vyhlídku, čím se živit, až to vše skončí, tak se k nám připojí, tak tež je to velmi různorodé. Je to hrozně zajímavé z toho důvodu, že když vy máte třeba lidi z PR agentury nebo jiné novináře, které se dokouknout na své kolegy nebo ex-kolegy, tak samozřejmě úroveň těch dotazů je úplně jiná, je mnohem vyšší, jde více po té látce a vlastně ono to potom poslouží všem. Další věc je to, že jak jsem říkal, že všechny ty výstupy je teda zveřejňuji na Slideshare. Dávám všechny prezentace, které mám, tak je umístím. Tam je samozřejmě u těch příprav je vždycky jenom jeden problém. U toho ta příprava vždycky slouží jenom tomu učiteli, ona nikdy neslouží tomu dalšímu člověku, protože já, když mám nějakou přípravu, tak tam samozřejmě nepíšu kompletně celý kontext. Je to pro mě jenom organizační záležitost, kde mám napsaný body, mám tam samozřejmě, když je to PPT, tak samozřejmě nějaké obrázky nebo nějaké odkazy a tak dále, ale ten kontext tam není. A teď posledních půl roku nebo čtvrt roku tady dělám to, že nechci říct, že bych měl víc času, ale já jsem se do toho nějak nakop a začal jsem sepisovat i podklady pro učitele. To znamená, že kompletně celý kontext. Což je velmi problematický, protože my, co se týče mediální výchovy, my vlastně vůbec netušíme, kdo tu mediální výchovu učí. Asi v roce 2008 nebo 2007 se dělal nějaký průzkum a zjistilo se, že nejvíce učitelů mediální výchovy jsou buď češtináři, protože ví, co to je esej, že a potom ajťáci, protože sedí u počítače, tak ředitel uvážel, že má nejblíže k mediální výchově. Já dodnes nevím, kdo učí mediální výchovu na různých školách. Takže pokud se to dostane do rukou biologovi, nebo prostě člověku, který učí češtinu nebo zeměpis, tak já vlastně pro něj musím celý ten kontext sepsat, úplně kompletně ozdrojovat ho a dát mu vlastně návody. A ještě navíc někdy, všechny ty moje podklady pro učitele mají i alternativní práce v hodinách. Když se mu to nebude hodit, tak právě proto může potom si zvolit klidně i tu druhou. Snažím se vždycky nabídnout i offline verzi něco, co je online, to znamená, že děti pracují s počítači, sledují nějaký videa, z toho něco vyvozují, anebo naopak čtou. To záleží na tom učiteli, jak se rozhodne. A všechny ty přípravy jsou vytvářeny teda pochopitelně pod Creative Commons, pod licencí, tak, aby si ji každý učitel mohl přizpůsobit. Jiný teda, co nedovolou, tak je komerční využití, jinak je mi úplně šumák, co ty lidi s těmi mými podklady dělají. Jediná věc, o kterou se starám, tak to, aby logicky na tom nevydělávali. Twitter, já jsem původem, vlastně když jsem
Pardon. Jo, tady. Původem, když jsem, já jsem vlastně, když jsem začal učit na Facebooku, nebo začal používat Facebook v tom roce 2010, tak jsem přišel na to, že tak tam samozřejmě se dávalo různé organizační věci, co mají dělat, nezapomeňte, přineste, pošlete, blablabla. A samozřejmě jsem se jim snažil oživit tu hodinu tím, že jsem jim tam z oblasti toho oboru, který oni studují, tak jsem se jim tam snažil dávat i nějaké odkazy, které se týkaly právě něco, co by určitě neměli přehlédnout z mediální oblasti. A zjistil jsem, že najednou úplně poklesla pozornost na ty organizační věci, protože ty děti, začnou ty studenti, kterým je teda 18-19 let, čili říkají, že se v tom ztrácejí a že se to tam objevuje a že už je to moc a tak dále. Takže jsem to skrouhnul na ten Facebook, dávám fakt jenom to, co je mascí, co fakt jako musí vidět, co je mimo teda naší hodinu, a pak samozřejmě všechny organizační věci. A to, co je vlastně extra, tak převádím na Twitteru. Což zase má potom tu výhodu, že na tom Twitteru, potom o tom našem semináři a tak dále, zase rozvídají ty novináři, který vlastně sledují zase náš ten Twitter a zase spousta dalších jiných lidí. Jo, a jinak co se týče Twitteru, tam je trošku, že já nevím, jestli se pohybujete na Twitteru. Twitter je pravděpodobně nejrychlejší vůbec sociální platforma na šíření informací v České republice. Je podstatně rychlejší než Facebook. A je tam pravděpodobně největší koncentrace novinářů. Ne největší, ale nejvíce to využívají právě novináři pro vyhledávání informací. Já se vždycky snažím právě trošku evangelizovat moje studenty, aby začali používat Twitter. A snažím se to učit psát, moc jim to teda nejde, ale je to jedna z cest právě. Že tím, že studují mediální výchovu, tak by měli umět využívat Twitter právě pro komunikaci s ostatními. A proto ho taktéž používám. Jo, to jsem teda asi řekl, já nevím, tady jsou nějaké informace ještě k tomu, které tam jsou. Jo, a přes ten Twitter já samozřejmě zvu všechny, já nevím, když je nějaká událost, že někam jdem, tak jim to pošlu, všechny články, to se tam narcisticky chlubím, které jsou u nás, tak aby věděli, jak je tenhle seminář důležitý a že k něčemu je, tak ať ho sledují. Takže to tam vždycky postuju a snažím se promovat práci mojí, ale samozřejmě i studentů. Jednak právě Twitter je i dobrou příležitostí, že když studenti mají nějaký skvělý výstup, tak je to velká šance dostávat to do médií, což mi zase pomáhá právě třeba v komunikaci s vedením školy, protože já jsem externista, já nejsem kmenový učitel. Já jsem ten, který tam chodí jednou za týden, za těmi dětmi nemá žádné jiné povinnosti, tak jsem rád, že mě tam takhle jakoby mi umožňují učit, takže jim to vlastně přináší i publicitu. A na co bychom teda nikdy neměli zapomenout, to, co jsem říkal, že nejdůležitější je vlastně v tomto případě implementace otevřeného vzdělávání, je nejdůležitější důvěra a soukromí těch dětí. Jo, ještě když jsem mluvil o tom, že ty děti s kým souhlasí, že občas nemají úplně vhodný profil na Facebooku, tak je to jedna z cest, tím, že je to otevřený, tak já s nima vlastně řeším jejich otevřenost účtu. To znamená, jak oni si chrání soukromí. Je to vlastně, oni takhle docházejí k té své první konfrontace. Je prostě pravda, že většina těch studentů, i přesto, že mi 18-19 let, tak ne většina, ale část z nich tam dává opravdu nevhodný obsah, který a vlastně jsme tak nuceni se tím zabývat, jestli to nechtějí zlepšit. Je to jednak samozřejmě kvůli tomu soukromí, protože holky, když dělají nějaké aktivity, tak se tam fotějí polonahé, a potom další je další ta cesta, to je ta digitální stopa, kde oni jsou schopni tam napsat něco velmi nepříjemného, co by mohlo v budoucnu někdy v životě ublížit při řešení digitální stopy. Jo, co jsem říkal, Facebooková skupina musí být uzavřená, nesmí být otevřená, ona je dohledatelná, ale nelze v ní vůbec nic vidět. A co tam je ještě tady důležitýho, ten druhý bod, tak to je to, co ty studenti uznávají během tady toho sdílení, že se vlastně učí od sebe navzájem, že jim to hrozně pomáhá, že se naučili, že ve chvíli, než oni začnou něco dělat a mají úka, většinou oni mají dost podobný mezi sebou, tak vždycky zjišťují, co dělali ty lidé předtím, a já vždycky k tomu přemlouvám, jak to dělají. Že mě nebaví potom znova na tom Facebooku vypisovat, co dělají špatně. Proč to mají dělat jinak. Ať se prostě do toho kouknou, ať se prostě učí navzájem, a většinou říkají, že teda, že jim to opravdu pomáhá a že se vyvarovali mnoha slepých cest. Za mě to asi všechno. Já jsem trošku urychlil, tak jenom si máte nějaký dotaz.